Zdravím. Možná se divíte, proč takový velký orchestr je na saxofonovém koncertě, ale když se řekne jazz, tak si 96,5% světa znajících lidí představí nástroj, který se jmenuje saxofon. Saxofon do jazzu patří a v podstatě by měl patřit do každé jazzové kapely. K nám také patří a spolu se saxofonem uslyšíte další nástroje našeho playbandu, tak vám přeji krásný poslech. První skladba se jmenuje Tin Roof Blues, je to jedna z nejstarších jazzových skladeb, ostatně jako ty další dvě také. Tak je? Thank you.
když jste podrobně studovali dnešní program na těch arších, tak jste si nemohli nevšimnout, že kdybychom měli vyjmenovat všechny členy Alejbendu, potřebovali bychom ještě jednu stránku. Takže já to udělám slovně, vám představím naše jazzmenky a jazzmeny. Nejlepší česká kornetistka jazzová budoucí, protože hlavně to tím, že jich moc není, ale ona je velmi talentovaná. Eliška Masáčková. Ta malá trumpeta se jmenuje kornet. Na kornet třeba hrál Louis Armstrong, když začínal, a pak když končil. Další dáma, Terka Dořáková. Hanku Dlouhou už znáte z dnešního koncertu. Zádu piana se skromně schovává Judita Tindlová. Její bratříček Herbert. Adam Lys na klavír. Jiří Růžička na banjo. Máme tady dva sourozenecké páry v kapele. Zatímco Judita má bratra Herberta, tak Eliška má bratra Masáčka Martina na tubu. Na trombon hraje budoucí inženýr pan Petr Segr. My jsme si pro vás připravili jednu takovou ještě záludnost, dalo by se říct, protože už jste jednu písničku slyšeli a my vám ji zahrajeme ještě jednou, sice St. Louis Blues, jako důkaz toho, že ty jazzové skladby se dají zahrát různým způsobem. Takže teď vám zahrajeme St. Louis Blues. Totiž Jirka hraje na banjo šestistrunné, které má tu výhodu, že na něj můžou hrát kytaristé, a na rozdíl od banja klasického jazzového, které má čtyři struny, tak se prakticky nedá naladit.
Budu už